Takže čau, vítám vás u nového dílu mého podcastu. Dneska je to jubilejní díl, když já to vyslovila, oh můj bože. Takže 10. díl. Zase budeme mluvit o tom, jak vlastně jsem zde překvapená, že mi to vydrželo. Jak jsem ve finále hrozně šťastná, že mi to vydrželo a jsem jako nadšená. Jo, já jsem si vždycky myslela, že u věcí nevydržím dlouho a ve finále jo. Trošku mi teda, než dochází témata, ono se dá mluvit vlastně o úplně čemkoliv. Ale dá se o tom mluvit tak, abych o tom vydržela mluvit dlouho a předala něco, co vlastně předat chci, aby mi to nepřišlo, že říkám úplný hlouposti. Na druhou stranu, asi why not. Pokud by to někoho pořád bavilo, i kdyby to minimálně bavilo jenom mě, tak jako, jaký je asi problém? Samozřejmě nikoho neblejmuju, pokud něco, co já říkám, nebaví. Fair. Je to prostě fair, ne všechno baví všechno a chápu, že občas to, co říkám, je možná i jako dost nezajímavý. Rozumím tomu. Nezlobím se, jsem s tím naprosto v klidu. Mě to baví. Já se tak aspoň trénuji jako povídání, protože si myslím si, že nějaký ten můj projev, minimálně zlepšení svého projevu, určitě v životě potřebovat budu. Není to sice úplně nejlepší. Pořád mám takový ty výplňový slovíčka, nebo prostě chápem se, takový ty divný zvuky, kdy vlastně nevíte, co byste měli říct. Ale určitě se to lepší. Určitě se to lepší, si myslím. Kdybych to srovnala teda se svým tak jako 14letým já, což bude za chvilku 5 let zpátky, tak je to určitě mnohem zajímavější ten můj proslov a mnohem příjemnější na poslouchání. Takže k tématu dnešnímu budeme se bavit o něčem, co je mému srdci opravdu blízké, a to jsou filmy a seriály. Ano, mohli jste uhádnout, že to je od minulého dílu, doufám, že to byl minulý díl, kde jsem se bavila o knížkách, tak dneska se budeme bavit o filmech a seriálech. Navázala bych teda na ty knížky, že jsem, a budeme se věnovat s filmovaným verzím například maturitní četby, kde já jsem teda viděla část Kytice, ta mě nechytla, sorry, to není pro mě taková, on to není nějak starý extra, jestli se naproto, ale nějak to nechytlo. Viděla jsem Babičku, myslím v prváku, jako domácí úkol, a to bylo docela fajn, dokonce jsem to viděla i na YouTubeku, to mě jako zpětně docela překvapuje, když se někdo myslím, i když ono, ale jo, asi na tohle se budou stahovat autorský práva, i protože teď jsme nám řešili, že když zemře autor, tak myslím 40 let poté, nebo jaká doba to je, tak jakoby vymizejí autorský práva, takže parádička. Ale jeden z mých oblíbených příběhů, jako sfilmovaných, tak je například Velký Gatsby, kde samozřejmě to vůbec není tím, že tam hraje Leonardo DiCaprio. Ne, jako je tam super, jako takový bonus je skvělej, ale já celkově ten film mám ráda. Mám ráda i ten příběh, i když ta knížka mi trvala trošku déle jako slouskat, ale nejsem si úplně jistá, jestli chci teda do maturitní četby, bohužel. Každopádně to bylo jen jako na úvod, abych jako zmínila i to, že sfilmované verze jsou fajn. Nejsem na audioknihy, když už tak ráda porovnám film a knihu. A ještě Sofiina volba vlastně. To je film, který mě se ale jako reálně líbil. Ten film se mi jako fakt reálně líbil. Jsem ráda, koukali jsme na něj ve škole. Jsem fakt jako ráda, že mi ho ukázali. Myslím si, že to je normálně jako dobrý film, když ho nechcete mít přímo jako k maturitní četbě, že byste třeba srovnávali, protože já nebudu lhát, vím, že spousta lidí kouká na filmy a pak mluví takhle o maturity. Já věřím, že spoustu lidem to prošlo, ale nechci vás tady jako nabádat k věcem, které byste jako dělat neměli. Měli byste se přečíst, měli. Tak chci říct, že ten film je fakt jako suprový a fakt se mi hrozně líbil. Není úplně nejnovější, ale není nějak extra starý. Jakože já nevím, z jaký rok bude. Já to asi nebudu radši říkat, můj odhad by byl fakt špatný, takže to radši jako vynecháme. Každopádně, pojďme se teď bavit o mých oblíbených filmech a seriálech, které bych vám ráda, když tak doporučila časem, které určitě stojí za to dle mého zhlédnout. Jak jste si mohli všimnout, já mám ráda věci, které se týkají trošku temnějších témat a nebo psychologie. Ano, a taky mám hrozně ráda humor. Nebudu lhát, fakt zbožňuji humor. Vezmeme to tak jako odlehčeji sitcomy. Já mám fakt ráda sitcomy, ale jsem celku vybíravá. Jsem v celku jako vybíravá. Třeba Přátelé, tak to je hrozně oblíbený sitcom, ale není můj oblíbený. Není špatný, ale osobně mě nikdy nějak extra nebrali Přátelé. Nebyla jsem nikdy velký fanoušek. A jsem tam se třeba podívám na úryvky, podívám se, jak o tom lidi mluví, nedělá mi to problém, ale není to můj top seriál prostě. Čistě ne. A musím říct, že sitcomy jsou třeba věc, ve kterých se mi líbí i věci, které
bych možná jsem tam považovala za taky trošku hloupoučky, ale tak prostě, jo, sitcomy jsou takový moje guilty pleasure, až kolikrát. Potom, co uslyšíte jako za sitcomy, které mi se líbily, tak možná vám to bude dávat smysl. Teď jsem se třeba nedávno vzpomněla na sitcom, viděla Chuva Fine, myslím, který jsem viděla jako dítě a má to takový zvláštní místo v mém srdíčku. Teď by to úplně nebylo pro mě, dneško jsem ho vlastně poprvé slyšela v originální dubbingu a prostě vzpomněla jsem se na ten český a bylo mi úplně krásně. Fakt zbožňovala jsem to. Mně se to hrozně líbilo, přišlo mi to hrozně funny a nejvíc jsem zbožňovala, jak už 5 let tvrdila, že jí 30 prostě. I když ona ani nebyla tak stará, i když se cítila, že jo, ale mně přijde, že jí bylo docela málo. Myslím, že jí tvrdila, že jí 30 doufám. Ne, 20 něco vlastně, že jí bylo 30 a myslím, že tvrdila, že jí 20 něco. 30 něco jí bylo, tvrdila, že jí 20 něco, jestli tam platou. Ale radši bych to rozebrala přímo jako sitcomy, které mě baví. Například Teorie velkého střesku. Není to můj úplně top sitcom, jakože ne, ale mám ho fakt ráda. Zase, koukala jsem na to s rodiči už jako dítě, takže zase to má zvláštní místečko v mém srdíčku. Ale nedělá mi problém a i kdybych třeba nevěděla, co se podívat, tak na to jako mrknu. Já to občas koukám, ne tak často, ale ráda na to sem tam mrknu. A hlavně, už to teda jako bude nějaká doba, jo, ale konečně jsem třeba rok zpátky narazila, že vychází Malej Sheldon. Nevím, jak se to přesně jmenuje, sorry. A to teda primárně jsem koukala na úryvky z TikToku a tak mě jako bavilo. Já jsem dost tak TikTok enjoyer, you know what. Prostě co se dá dělat. Takže Teorie velkého třesku, ale zase, nevím, fakt jako těžko popíšu, co mě to tak baví. Já jsem si, jak říkám, jak jsem na to dokoukala jako dítě, jak jsem si podle mě s těma postavama vytvořila nějaký jako parasociální vztah, takže k těm mám blízko. Ale můj top sitcom, jo, jeden stop, pak se budu bavit i o jiných jako seriálech, které se dají jako zařadit pod žánr sitcom, ale podle mě tam i jiný žánr, který tam hraje fakt velkou roli, který chci zmínit. Takže každopádně sitcom, bubny prosím, doufám, že tam přidám ten sound effect. Můj nejoblíbenější sitcom je Jak jsem poznal vaši matku. Ano, dámy a pánové, vyhrál tenhle sitcom. Mohli jste si všimnout, pokud mě teda sledujete, že jsem nedávno, no už to není tak nedávno, vydávala recenzi na první pár dílů Jak jsem poznala vašeho otce, čo se žla za mě úplně trash, když to srovnám s toho, jak jsem poznala vaši matku Himim, yes, Himim. Ale dobře, asi chápu, že tomu některý lidi dají jako šanci, ale já ne, pardon. Za mě je fakt jako top, jak jsem poznala vaši matku. Mám ráda ty postavy, mám ráda ten humor, mám s tím celým příběhem, nejen s těma postavama, ale fakt jako reálně s celým tím příběhem mám svůj vlastní parasociální vztah, o který nikdy v životě nechci jako přijít a pokud všechny sitcomy měly místo v mém srdíčku, tak tohle má vlastní srdíčko. Takže ano, pokud nějaký z těchto sitcomů, co jsem jmenovala, byste někdy v životě měli vidět, tak určitě Jak jsem poznal vaši matku, 100%. Pokud jste to neviděli doteď, tak jste fakt přišli o hrozně moc. Má to trošku teda takový humor, který by v dnešní době asi neprošel, kdyby jako vycházel. Bohužel. Ale nepřijde mi, je to teda občas, no, prostě. Ale je to fakt fajn za mě, ten příběh je promyšlený, je to cool. A myslím si, že i ta nejvíc možná problematická postava, která by teď jako byla tady, tak dostane svůj redemption arc úplně na konci příběhu, takže jako nemusíte se bát. Brzo to poznáte, to je Barney. Takže tak. No, pojďme se vrát dalším mým oblíbeným seriálům. A pokusím se tady dneska nemluvit o anime, protože ano, asi vás to překvapuje, ale koukám i na věci, které nespadají pod anime. Wow. No, tak jsou to animované seriály. Jako můj fakt top oblíbený seriál ze všech seriálů, který se dá, který jako se tak jako rve o příčku s Attack on Titan. Je to sice, ano, Attack on Titan je jako anime, chápu se, ale prostě chápem se, protože furt to seriál jenom japonsky. Tak je Bojack Horseman. Takže bych těžko jako rozhodoval si Outko nebo Bojack Horseman. No, fakt se asi jako nerozhodnu. Ano, Bojack Horseman je můj top favorite jako seriál. Musím ho znovu rewatchnout, přijde mi, že jsem mysnula spoustu věcí, které tam jsou. A ten meaning. Já ten seriál mám primárně ráda z toho důvodu, že je hodně, že to má prostě tu složku psychologie. A řeší se tam rodinný vztahy, řeší se tam mindset těch postav, jaký ty postavy jsou. Je to takový hodně dohloubky, deep prostě. A já to fakt jako zbožňuju.
Pokud bych měla říct, že z toho decidího, co tady řeknu a řekla jsem, tak Bojack je fakt to, co byste měli vidět. A myslím si, že Bojack je něco, co by měl vidět fakt jako každý. A to myslím jako smrtelně vážně. Protože bude to snít teď možná směšně, ale je to, tenhle seriál je to, co mi kolikrát v životě prostě nastavilo zrcadlo a ukázalo mi, jak prostě kolikrát uvažuji dost směšně nad situacema a jak jednodušeji se dají prostě vyřešit, když něco udělám. Donutilo mě to taky řešit moje vlastní problémy s tím, že pokud něco trápí, je často řešit, jinak zničím život sobě a všem okolo sebe. Ano, teď to znělo prostě jako edgy, je to pravda, pardon. Ale věřte mi, je lepší v tom seriálu hledat něco dobrého, co vám pomůže, než se utápět v tom, že jo, já jsem celý Bojack, nechcete být Bojack. Minimálně ne na začátku té série. Max na konci, ale ne na začátku, nechcete být Bojack na začátku, fakt ne. And it's not funny, jo. Chtěla bych říct, že na tom seriálu se mi líbí, je tam epizodka, no, určitě někdy udělám rozbor tohodle, minimálně pár částí, už mám na TikToku jednu, na YouTubeku i na TikToku v shortech, kterou jsem teda přebrala z TikToku, je to pravda, protože to hrozně jako fascinovalo, budou tam samozřejmě byly nějaké moje poznatky, nějaké poznatky celkově po internetu, nebylo by to čistě z mojí hlavy, ale prostě mě to hrozně fascinuje, já myslím si, že by bylo fajn i tohle udělat někdy v češtině, ale bude to hodně složitý, takže to vidím na nějaký dlouhodobý jako projekt, kterému doufám, že věnuju fakt jako hodně času. Iž nevím, jestli teď. Možná o prázdninách bych se na to mohla vrhnout, nebo po maturitě bych se na to mohla vrhnout, to bude možná konečně čas se věnovat něčemu jako pořádně. Pré, nevím, jestli jsem schopná třeba rok v kuse po kouskách, ale uvidím. Každopádně chtěla jsem říct teda, že je lepší v tom hledat si něco jako dobrýho pro vás, protože určitě je prostě fajn. Nejenže je to i relatable i pro jako mladší lidi, i když hlavní postavě je, myslím, okolo 40 až 50 let v celé té sérii. Ale myslím si, že to může být dost relatable i pro starší lidi. Ale těžko říct, já nejsem starší člověk. To, co jsem vlastně chtěla říct, je, že se na tom hrozně líbí, jak ten seriál vás vlastně zkouší, jak moc ochotný jste omlouvat hrozný věci v hlavní postavě, jen proto, protože si s vámi vybuduje vlastně sympatii k té hlavní postavě. A prostě určitě to stojí za to, to je super seriál. Přesouváme se k filmům, kde to asi jako nezmíním moc. Zmíním asi to, že Tim Burton je super. Já nevím teda, jestli se jedná, myslím, o režiséra přímo, já se to musím najít. Já se hrozně omlouvám, fakt, já se v tom moc nevyznám. Slyšíte mě hledat? Filmmaker, animator and artist. Škoda, že je to anglicky. Režisér, scénář, jste spisovatel, herec. No, tak jsem si to myslela dobře, že dělá spoustu těch věcí. Paráda, jsem spokojená. Má tady, myslím, příští rok v Praze výstavu, takže na tu ráda bych se jako já podívala. Právě mám film od něj ráda. Jo? Jsem ráda, že jsem se teda jako nespletla, že dělá víc těch věcí, proto jsem si to i teď hleděla. Bylo by lepší jako dělat research jako předtím, ale má to živě reálně prostě ode mě. Takže pardon, doufám, že tu mezeru, kde to hledám, jako vymažu minimálně. Každopádně, tak můj oblíbený film je Alenka v říši divů, kterou dělal, na který pracoval, ano, ten základ tam prostě je, Alenka má spoustu verzí, ale tu jsem zmilovala už jako děcko. A nejlepší je, že já jsem vlastně nezačala být Tim Burton enjoyer v době, kdy to vlastně bylo in. Já jsem jeho film zbožňovala už jako děcko a bylo hrozně hezký vidět, kolik filmů já mám rád. Já mám příklad Mrtvá nevěsta, Koralína, Alenka v říši divů, Frank Mijovinu, jak se to jmenuje, myslím, že to je taky od něj, o takovém tom děcku, jak mu umře ten pes a ono oživí, jestli znáte, co myslím. To jsou jmenování čtyři jako filmy, které mě jako děcko hrozně fascinovaly a zaujaly, které jsem zbožňovala, proto říkám, jsem Tim Burton enjoyer, ale já mám primárně rád tu estetiku, tu taky samozřejmě, ale chápem se. A pokud uvidím film, který je od něj, tak je velká pravděpodobnost, že mě zaujme, nebo se mi bude líbit. Tím myslím, že jsem enjoyer, že neznám všechny kousky od něho. Ale všechny moje oblíbené filmy z dětství a momentálně teď byly od něho. Abych jako objasnila tohle. Jestli je kinda overrated, protože teď to má jako rádu spoustu lidí, nevím. Jak říkám, můj nejoblíbenější od něj je Alenka v říši divů a teda ještě jako Koralína, což jsou prostě dva filmy, které jsem zbožňovala už když mu bylo třeba 10. Takže tak to prostě beru. Nejsem nějaký fantastický enjoyer, ale filmy od něj mám prostě ráda. A pokud zjistím, že něco udělal on, což zjistím pomalu jako tak, ono je spoustu těch jiných děl.
Jo, já se ale nejsem jistá, takže nebudu to jmenovat. Ještě, tyva, to s těma Vánocema, myslím, ukradla Vánoce, nebo jak to bylo? Já se nemůžu spomenout, fakt mě to mrzí. Omlouvám se. Jo, takže bych jako nerada tady roznášela lživé informace. Ale jak říkám, film, který jsem od něj měla ráda a do dneška mám ráda, tak bude od něj, protože říkám, že jsem endure. Právě Coralina, Alenka příští divu. A Coralina možná trošku víc, když jsem jmenovala předtím Alenku. Nevím, co jsem na tom jako doteď. Ten příběh, ta atmoška. Wow, prostě puch. Bouchla mi z toho hlava, jak skvělý to je. Je to teda děsivý dost. Možná i Alenka v tom, jak je to vlastně divný. Yes. Já sebe samotnou považuji za divného, zvláštního člověka. Yes. A myslím si, že jestli bych někdy v životě měla schrnout nějakou svou estetiku nebo něco, co byste měli vidět před tím, než poznáte mě, tak je to Alenka. Pokud se podíváte na Alenku, tak jako budete hledmo připravený, jako do čeho jdete, když se mnou budete bavit. Takže asi jako tak. Není to tak, že bych jako taková byla furt. Občas jsem samozřejmě trošku jiná, ale tak sebe samotnou vidím. A to je asi jako všechno. Chtěla jsem tak říct. Každopádně to by bylo všechno k dnešnímu jako podcastu. Když asi jo. Je pravda, že jsem tady primárně jako hodnotila moje oblíbené seriály, moje oblíbené filmy. Možná to tak i pojmenu, aby to dávalo jako větší smysl. Aby jsem se to podívala takhle. Nechám to jako podcastový díl, už jen kvůli tomu, že jsem to jako zvládla natáhnout na 16 minut, což není nic extra, ale mám i odezvu, že to některý lidi rádi poslouchají při tom, když něco dělají. Proto uvažuji nad tím, že bych dělala jako dlouhá povídací videa o více tématech dohromady. Přemýšlela jsem i, že bych dělala takovým způsobem čistě jenom jako povídací reakce, ale nevím úplně. Nevím, jestli se mi do toho chce, jestli bych to dělala zrovna dlouhodobě a jestli by to sedělo do z toho mýho kontentu. Ale když tak o tom povídám, možná si někdy dáme čistě video o mě uvažující nad mým vlastním kontentem. Každopádně, jak už jsem zmiňovala, tohle by pro dnešní podcast bylo vše. Doufám, že se vám aspoň trochu líbil a nezapomeňte mi dát odběr, like a napsat váš oblíbený seriál nebo film dolů do komentářů. Děkuju moc za vaši pozornost a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau.